všechny sběratele u dalšího dílu Jurského světa akčních figurek. Dneska tady máme Aquamana od Diamond Select a musím říct, že tohle to není přímo Aquaman z filmu Aquaman, nýbrž Aquaman z Justice League, můžete to poznat podle jeho obleku, který má. Mně osobně se Justice League verze líbí víc z toho důvodu, že jeho oblek je takový detailní, vypadá víc filmově a na rozdíl vlastně od toho z Aquamana, kdy je takový hodně jednoduchý a ano, chápu, že připomíná víc komiksovou předlohu, ale prostě já mám radši tuhle variantu, která mi přijde taková hodně detailnější a propracovanější. Jak se můžete podívat, tak na podstavci má Aquaman takovou šplouch, takovou vlnu jakoby a stojí na nějaké skále. Sama o sobě vlna je poměrně pěkně udělaná. Řekl bych, že prostě kdybyste do ní ze spoda umístili nějaké světla, což by možná šlo, protože když se podíváte ze spod, tak vidíte, že vlastně podstavec je dutý a máte tam po stranách vlastně díry, ve kterých je umělohmotná vlna zacvaknutá. A podle mě, kdybyste tam do spod dali nějakou žárovku, tak vám může úplně epesně svítit. Já tady teď aktuálně nemám žádnou dostatečně silnou, abych to vyzkoušel, ale tuším, že už jsem to tenkrát jednou testoval a fungovalo to, takže pokud by byl někdo nějaký kutil nebo technik, tak by to určitě zvládnul. Nicméně, koukneme se ještě zpátky na tu figurku, jak vidíte, tak drží ještě původní trojzubec, ne teda ten, který vlastně se snažil získat v Aquamanovi ten klasický trojzubec, tohle co vlastně trojzubec není, protože nemá tři bodce. A samotný tenhle ten trojzubec, jak vidíte, je ze dvou částí, které Aquamanovi můžete nacvaknout do ruky. A je jinak z takové umělé hmoty, která je taková trošku měkčena, aby se hnedka nezlomil. Co se týče samostatné sošky, tak je dělaná z plastu, není to polystoun. A co se týče detailů, tak můžu říct, že Momoa je v tom vidět, ano. Dokonce se tam namáhali mu udělat jizvu a pihy. Co se týče barvení, tak je to Diamond Select, takže je to takový průměr. Osobně si myslím, že například tady konkrétně u této sošky odvedli celkem dobrou práci. Jak vidíte, tak se tam snažil dělat i nějaký ten weathering, takže opravdu ta zbroj vypadá taková hodně používaná. Myslím si, že tady nejsou ani nějaké extra přetahy nebo nějaký bordel, jako jsem to měl třeba u některých jiných sošek, takže opravdu líbí se mi to. Možná až moc má zašpinění teda konečky prstů, protože ty jsou pořád jako lidská kůže, to nejsou rukavice a oproti té hlavě jsou zasviněný víc. No. Nešilhá, to je taky plus, občas se stane, že je to blbě nabarvený a sošky šilhají, jo, takže tady to nehrozí. Osobně, pokud jste fanoušci Aquamana a máte radši jeho předchozí kostým, tak tohle je docela dobrá volba, taková ta z levnějších voleb, protože sošky od Diamondsa většinou vycházejí do tisícovky, což je dosti dobrá cena za to, co dostanete. Dostanete průměrnou propracovanou figurku a jak říkám, pokud jste kutilové, tak si můžete dokonce udělat i procvícený podstavec. Já teda dávám téhle postavičce oba dva palce nahoru a můžu jen doporučit, pokud jste fanoušci DC nebo Aquamana. Takže ode mě to pro dnešek vše a těším se na vás u dalšího videa.